Zdravím všechny, vítejte opět na mém kanálu. Dneska jsem si pro vás připravil povídání ohledně jedné konkrétní kryptoměny, a to sice Icon z Jižní Koreje, taky se mu někdy říká Ethereum z Jižní Koreje. Jedná se o kryptoměnu, která je poměrně mladá a má tržní kapitalizaci pod 1 miliardu amerických dolarů, tudíž má opravdu veliký potenciál růstu v případě velkého bull marketu v kryptoměnách. Se dá předpokládat velice prudký růst, ale v případě korekce taky velice prudký pád, jak taky za několik okamžiků uvidíte na grafech, který vám ukážu. Pojďme si ale už konkrétně říct, co přesně, o čem přesně Icon vlastně je, jak ho ve stručnosti vystihnout v několika větách. Icon je platforma designovaná na to, aby propojila různé blockchainy a umožnila jim vzájemnou komunikaci a interakci přes smart kontrakty. Developeři definují Icon jako pokus postavit jednu globální decentralizovanou síť, která bude fungovat s ostatními. Nejlepší definice Iconu je blockchain všech blockchainů. Icon umožňuje odděleným komunitám koexistovat neboli vzájemně fungovat společně v Icon síti a zároveň jim umožňuje, aby si zachovali svůj vlastní protokol. O tom to je, že v budoucnu bude tisíce různých blockchainů, ale bude potřeba, aby spolu nějak komunikovali, a ten Icon vlastně bude router, který umožní jim spolu komunikovat přes jeho síť. Stačí, aby ty jednotlivé projekty a blockchainy, aby všechny uměly komunikovat s touhletou platformou Icon, a ten dále umožní, aby oni byli schopní komunikovat vlastně všichni mezi sebou vzájemně. Je to něco jako takovej TCP/IP, na kterým běží dnešní internet. Tady už vidíte, jak to vypadá, náčrt v jejich white paperu. Tady ve prostřed je Icon Nexus, to je tedy síť kryptoměny Icon celého projektu, a tady je hypotetický blockchain A, B, další blockchain C. Všechny vlastně se propojí do té Icon sítě a ta Icon síť umožní jim mezi sebou komunikovat vzájemně, což když si to člověk představí, že by to skutečně fungovalo, tak vlastně celý svět by byl propojený, tisíce blockchainů by spolu mohly komunikovat a už by to bylo všechno podstatně jednodušší a nikdo by nemusel řešit, jestli ten jeho blockchain se domluví s tím dalším, protože jednoduše by stačilo, že bude mít podporu pro tenhle ten Icon Nexus a tím se v podstatě spojí celý svět. Rozhodně doporučuji si prostudovat jejich white paper, je k dispozici v PDFku na jejich stránkách. Nyní se dostáváme k té nejdůležitější části, a to sice k lidem, kteří stojí za tímhletím projektem. Mě osobně vždycky zajímá samozřejmě tým, ale rovněž mě zajímá tým poradců, což jsou tedy lidi, kteří přímo to nevyvíjejí, ale raději právě těm lidem, co to vyvíjejí nebo co to celý vedou. První, co mě zaujalo, je hned na prvním místě Don Tapscott mezi poradcema. Kdo je Don Tapscott? Je to jeden ze světových vedoucích autorit na inovaci, média a ekonomické a sociální záležitosti v technologii a radí podnikatelům, vládám kolem celého světa. Spolu napsal 15 knih, rovněž napsal mezinárodní bestseller Blockchain Revolution společně se svým synem Alexem Tapscottem.
V roce 2015 Tinker 50 označil Dona jako čtvrtého nejvíce důležitého business poradce na světě. V roce 2017 založil Blockchain Research Institute. Všechno si to můžete vygooglit. Tahle ta knížka Blockchain Revolution se dá objednat i v České republice, bohužel zatím jenom v anglickém jazyce. Když byste si to chtěli objednat, tak určitě si objednejte tu updateovanou verzi z roku 2018, kde jsou podstatně čerstvější informace než v té původní verzi. Zde je video od Dona Tapscotta, 7-minutové. Povídá zde stručně o tom, o čem je blockchain, a zároveň se zmiňuje o kryptoměně Icon a taktéž Ion. Tohleto video vám dám dolů pod moje video, vám dám link a můžete si na něj kliknout. Rozhodně doporučuji to shlídnout, je to stručný a hodně poučný. Další důvod, proč mě velice zaujala kryptoměna Icon, je z toho důvodu, že v partnerech má přímo Pantera Capital, což je investiční firma, která se exkluzivně zabývá pouze projektama, které jedou na blockchainu, a za posledních 5 let měla návratnost investic 10 000%. Pantera CEO se vyjádřil v rozhovoru z 26. dubna 2018 pro televizi Bloomberg. Vyjádřil se tak, že největší sázka je právě na kryptoměnu Icon, která umožní různé blockchainy, aby komunikovali jeden s druhým. Tedy opět tohleto vám dám do linku pod video a můžete si tento rozhovor pustit. Další důležitá věc je to, že kryptoměna Icon vytvořila takzvanou Blockchain Interoperability Alliance. Týká se to kryptoměn Ion a OneChain. Co to tedy je? Je to aliance, která má sdílený cíl, a to je to, že chtějí docílit interconnectivity, tedy vzájemné komunikace mezi izolovanými blockchainy. Právě neschopnost izolovaných blockchainů spolu komunikovat je problém v decentralizovaném světě kryptoměn a kryptoprojektů. Hlavní priorita této aliance je podílet se na výzkumu a bude se zaměřovat na vývoj průmyslového standardu a protokolu a architektury. To je to, že prostě budou vyvíjet ty mosty mezi těma jednotlivýma blockchainama, aby to celé prostě mohlo šlapat dohromady. Když se podíváme na historický graf kryptoměny Icon, tak nejvyšší ceny dosáhl 10. ledna 2018. Cena byla lehce přes $12 za jeden token. Když byla kryptoměna spuštěná, tak se prodával kolem 0,40 centů za jeden token, a v současnosti jsme tedy na 96 centech za jeden token k datumu 4.8.2018, tedy teoreticky v případě masivního bull marketu, kdyby Bitcoin dosáhl opět $20 000, tak se dá předpokládat růst ceny Iconu 12x, tedy svoji investici znásobíte 12x. Když by Bitcoin dosáhl $40 000, tak je možný, že Icon znásobí svoji cenu 24x a možná i podstatně více. Je to samozřejmě spekulace, nikoliv finanční rada. Co se týče tržní kapitalizace, tak k dnešnímu dni 4.8.2018 je to 372 milionů amerických dolarů. Když to srovnáte s tržní kapitalizací třeba top 5 nebo 10 kryptoměn, tak je tady opravdu slušný potenciál růstu.
dle tržní kapitalizace je na 31. místě, tudíž nejedná se o prvních 10 ani 20 kryptoměn. Ten projekt je skutečně, bych řekl, dost podhodnocený vůči tomu, kdo zatím stojí, a celkově si myslím, já osobně, je to můj názor, že ten projekt má opravdu velký potenciál v následujících 5-10 letech růst. Není to o měsících, je to o letech a možná i desetiletích. Víte o tom, že tenhle ten kanál míří na dlouhodobé cykly, nikoliv krátkodobé spekulace, které stejně nejsou z hlediska zisku nijak závratný, pakliže nedisponujete obrovským kapitálem. Pojďme se na závěr podívat na video projektu Icon, kde graficky hezky znázorňují, o čem kryptoměna a celý projekt Icon je. Jinak děkuju za shlédnutí tohoto videa. Určitě mi nezapomeňte dát like, a jestliže jste investoři do kryptoměn nebo vás tahle ta oblast zajímá, nezapomeňte se přihlásit k odběru. The world that we see is based on a country basis. Every social organization and elements, including currency, belongs inside the country's boundaries. With the development of various technologies, we're now able to cross national boundaries. Blockchain has facilitated the world to reorganize on a community basis. However, each community is still isolated, and people had to build and rely on exchanges to connect with each other. This led to another concentration of power. Icon was created to solve these problems. Icon is a decentralized network where anyone can participate and connect to any blockchain. Through Icon, communities that were isolated can now connect and share various services through their network. Here's how the communities are actually connected. Communities use blockchain IDs for payment and exchange currencies of different communities through DEX wallets and access various networks and services. For example, here is a person who had a doctor's appointment at a hospital. This man had insurance in advance. After the treatment, the hospital authenticates their blockchain ID and delivers the medical data to the insurance company on the Icon network. The insurer who received the data compares the medical and insurance history, calculates the insurance payment, and sends it immediately. The insurance benefits can be used anywhere inside the Icon network, such as buying stocks, paying college tuitions, using them for e-commerce, or to buy ethers. These ideas can be expanded unlimitedly, and your idea can be realized in the Icon network as well. A new world where everyone builds and connects their own communities. That's the world that Icon will create.